Zdravím všechny pařny. Tady je Michal Budas. Tady vidíte u dalšího dílu z mé série gameplayu na Root Binding of Isaac. Chtěli jste Kane nebo Samsona minule, nemůžu hrát oba. To znamená, že tentokrát bude Kane a příště bude Samson. Ha, nedostaneme virus, to není vůbec zas tak špatný. Kane má víc damage než ostatní o 20%. A tudíž za něj hraju rád. Má jenom jedno oko, což nepřijde do hry zas tak často, ale někdy uvidíte nějaký efekty, který to má. Taky má Lucky Foot, která mu dovoluje víc vyhrávat na těch herních strojích a všechny pilulky budou dobrý nebo neutrální. A to je zhruba asi tak všechno o Pinovi, teda o Pinovi, o Kaneovi. Nezapomeňte zase samozřejmě psát do komentářů, koho mám hrát příště. A respektive přes příště, protože příště bude Samson. Takže klidně můžete napsat Samsona, pokud chcete, abych ho hrál. Tak jo. A pustíme se do toho. Taky můžete napsat, víte co, napište mi do komentářů nějaký custom challenge, jenom tak, aby jsme měli něco přichystanýho, když tak. Doufám, že z Pina dostanu pentagram by byl hodně dobrý, ten už jsem neviděl ani nepamatuju. Ale mít je taky super, přidá nám život a 0,3 damage navíc. Ještě nemáme určitě červený slzy, ale máme o něco větší damage. Tak, tady to bude nebezpečný. Naštěstí byli nějak hrozně pomalí. Do obchodu nemůžeme, ale nemáme finance na to, abychom tam šli. Ah, umři. Jo, zabijím pavouky na jednu ránu. Sice pavouky, které byly spawnnuté z velkého pavouka, ty mají polovinu životu, ale i tak, zabijím je na jednu ránu a to je dobrý. Ah. Jeden centík, vezmeme si tam ten klíč, který tady je, a třeba se nám podaří u toho i odhalit secret room. Tak když vylezete a zalezete do pokoje potom, co položíte bombu, tak on se zvětší rádius jejího výbuchu, takže jsme si pojistili, že to dosáhne i na tu dolní zeď. Možná jsem to mohl zkusit spíš nahoře, ale to je asi jedno, to je 50 na 50. A jdeme dál. Tak. A basement, tak to je daleko lepší než cellar. Nebudeme se muset vypořádávat s nějakýma otravnýma pavoukama, i když tady to taky není úplně ideální, zvlášť když je tady tolik, protože se tomu hrozně blbě vyhejbá, jelikož všichni střílejí náhodným směrem. Ale nikdo z nich nevystřelil mým směrem hned na začátku, takže to je bez problémů. A chariot, to je dobrá věc. Dostaneme efekt unicorn hornu na těch 10 sekund, což je dobrý. Pravděpodobně to použiju na bose. Nevidím důvod, proč ne. Umřete mouchy. Ha. Jak se zničil ten dolní plamínek? Jo, tam vybuchla bomba, aha. Jsem vůbec neslyšel bombu. Jsem byl tak zainteresovaný do těch much, že jsem neslyšel bombu. Tak to jsem hodně pokazil, protože teďka nedostaneme Devil Room. Nebo uvidíme, jestli ho tak dostaneme Devil Room. Tak to není zas tak hrozný. Mum's Bra. Klidně si ji vemu, to není úplně nejhorší spacebar item. Dovolí nám zmrazit nepřítele na celkem dost dlouho. A jelikož monstro je otravnej, tak mu ubereme aspoň tak třetinu života předtím, než stihne cokoliv udělat. Mohlo by z něj možná padnout i modrý srdíčko, to by bylo pěkný. Tady to je, myslím, ten neskákací monstro. Což je dobře, protože se mi nechce uhybat. Teda myslím jako to velký skákání, tady to mojí skákání, to se nepočítá, tak se pohybuje normálně. A to velký skákání může být místy otravný. Vezmeme si spousta pilulek, doufám, že tady ta bude fakt dobrá. A Balls of Steel! Já myslím, že to se počítá jako fakt dobrá. A tady ta? Stala Pills.
někam nakonec. Tak, to jsem možná mohl si pošetřit trošku na později, ale to jsem samozřejmě nemohl vědět, že je to Telepils, i když jsem to tušil, že by to mohla být. Tyjo, těch 6 modrých srdcí je vážně, vážně úžasný. Necháme si tuhle jednu bombu ještě, kdyby se tady nacházela někde nějaká modrá skála, protože bych nerad o ní přišel, kdyby tam byla Small Rock nebo něco takového. Ale nevypadá to, že tady něco je, to znamená, že to použiju asi na tu truhlu. Buď to na tamtu nebo na tuhle, asi spíš na tuhle, protože tady mám šanci zjistit. A navíc je tady klíč ještě, aha. A zjistím, jestli tam je secret room. Nebyl tam secret room, nevadí. Další bomby. Tak jo, tak se podíváme i do týdle, tady je taky nějaká. Jo, tak se podíváme i do ní. A jednu bombu si nechám na další patro. Tak, ani nevím přesně, co v těch truhlách hledám teda. Ale doufám, že tam aspoň něco najdu. Tak, a klíč. Tak, to je dobrý. To se mi líbí. Použijeme Jokera na to, abychom se dostali do Devil Roomu. Protože prostě chci. Tak, jelikož jsem tady o tu šanci přišel z mý vlastní blbosti, tak o ní nechci přijít i takhle. A Book of Belial. Víte co? Já si ji vemu. Sice tomu věnuju jedno srdce, ale to nevadí. Je to poměrně slušný damage upgrade. Zvlášť, když hrajete za někoho, komu se ta damage násobí ještě víc, samozřejmě. Jelikož má damage násobitel. Jdeme dál. Já jsem přemýšlel, jestli mě tady ještě něco nečeká na tomhle patře. Ale nečeká. Knihovna. Novida. Tak. To kdybych věděl, tak bych možná si tu Book of Belial nekoupil. Ale je tam Book of Shadows, kterou můžeme použít, což můžeme udělat i s Chariot kartou. Případně, kdybychom měli deal s Ďáblem, který by byl za modrý srdce. Protože když máte deal s Ďáblem za modrý srdce, tak ho můžete ukrást, pokud máte nesmrtelnost a máte na to ty srdce. Protože si hodíte nesmrtelnost a safety cap, je dobrý. Víc pilulek, víc štěstí. Protože pokud máte nesmrtelnost a máte deal s Ďáblem za modrý srdce, tak tu nesmrtelnost můžete použít předtím, než si vemete ten deal a dostanete ho zadarmo. V podstatě ho ukradnete Ďáblovi. A? Guppy's Tale. Fajn. První item do naší edice Guppy itemu. To se mi líbí. Sice jsme přišli o jedno modré srdce, ale to se nedá nic dělat. Tak, tady to by mělo vybouchnout už. Dobrý. A tady to taky, předpokládám. Aspoň jedna z nich. Taky dobrý. Guardian Angel. To se mi líbí. Zatím všechno celkem užitečný itemy. Bude kolem nás kroužit. 1,5x rychleji než všichni ostatní a u všech ostatních orbitálních ochránců taky bude způsobovat, že kolem nás budou kroužit takhle rychle. A ještě navíc, takový nádherný červený slzy. A ještě navíc, a samozřejmě blokuje slzy a dává damage na kontakt. Takže samozřejmě Kane nemá z Book of Belial tak úžasně velký damage, jako má například Judas, ale Judas má ještě o 15% víc damage ze všeho, takže se není ani moc čemu divit. A Kane má taky něco menší range, jak si můžete všimnout. A tady toho bossa nesnáším, protože z něj je stupidní item, který nám je k ničemu. A taky dost často. Aha. Tak, umři. Paráda. Dost často ty mouchy vás trefějí. Tak, zasloužili jsme si deal s Ďáblem, to je super. A Pact je taky výborný. 0,7 damage upgrade. Teda 0,7 tears upgrade. 0,5 damage upgrade. A ještě nám to dá dvě modrý srdce. Tak fajn. S tím nemůžu být než spokojený. Sice budeme mít trošku problém s tím brát ostatní deal s Ďáblem, když máme červený srdíčka, ale s tím se budu muset nějak pořádat. A už máme červený slzy, takže to znamená, že máme 5,5 a víc damage. Tak, klíč, ten je dobrý.
Přemýšlím, jaký je můj... shit. Jsem zazmatkoval. Ale virus, když se někoho dotkneme a je to normální nepřítel, tak je to v podstatě instantní zabití. Protože dává 30 damage na kontakt nepřátelům. A to je celkem dost. Ježiš, kam, na koho chargeoval ten blbec? Rozhodně to nemohlo být na mě, protože já jsem tam nikde nebyl. Tak, ale aspoň se dozvíme, co je ta pilulka, když nic jinýho. Ale tady v tom pokoji nám vypadnul klíč z té truhly a ještě jedna bomba. Takže já nejsem úplně zahořklej, i když jsem teda ztratil nějaký životy tady. A neznáme jí. A je to Bad Gas, tak to je jedna z těch neutrálních pilulek, která nás moc nezajímá. Víte, co ale uděláme? My si vememe Book of Shadows. Tak, já jsem to měl pravděpodobně udělat předtím, než jsem vyničil tolik pokojů v patře, ale nějak mi to v tu chvíli vůbec nedošlo. Zapneme ji a budeme hrát Bloodbanku. A máme šanci samozřejmě na HP upgrade, tak pojď, dokud máme nesmrtelnost. Ah, tohle už bylo o jedno navíc. Nedá se nic dělat. Ale díky tomu jsme získali spousta peněz a můžeme teda do obchodu. A v obchodě nemůže být greed, jelikož na prvních třech patrech. Prostě v obchodě nemůže být nikde greed. Hra vám dává najevo, že pokud získáte dostatek peněz, abyste navštívili všechny, tak můžete. A já jsem teda získal dostatek peněz jenom na to, abych to navštívil jednou, ale to nevadí. Tears up je taky hodně fajn. Tak jako už jsme jí dlouho neměli. To znamená, že si ji vemu. Vyměním jí za Book of Belial, za kterou jsem dal jedno celé srdce. Ale vemu si ji. Svíčka je moc dobrá na to, abych ji tam nechal. Koukám, že z tohohle bossa jsme dostali první neužitečný item. Tady ta věc je opravdu k ničemu. Nebyly tady i plamínky, jsem zničil. Tak jdeme do dalšího patra. Vypadá to s náma ne úplně zle. Sice žijeme jenom na těch. Možná bych mohl taky trefit nějakýho toho keepera tím. Sice žijeme jenom na modrých srdcích, ale to se nedá nic dělat. No tak, blbý keepři, sakra. Mimochodem svíčka nejenže dává naprosto úžasný damage, ale taky ničí slzy. Což je dobrý. Chtěl jsem vám to ukázat, ale bohužel se mi to nepovedlo. Tak zničíme tebe, když se trefíme, taky se nabíjí. Já vůbec nevím, proč ta svíčka je ve hře. Mně přijde vážně, i když to není úplně pravda, že je extrémně silná. Má tam nějaký to nabití, samozřejmě, sice to nabití netrvá tak dlouho, jak by si možná někteří od takovýhleho itemu představovali, že bude. Ale rozhodně to není item, který vám zajistí vítězství. To myslím, že už jsme se kolikrát v minulosti dozvěděli, že takhle to s itemama nechodí. Rozhodně to vítězství nezáleží na jednom itemu. Takhle. Bad guess, ten nás nezajímá. Do obchodu nemůžeme. Ale podíváme se, co je tady. Guppy's Tale. Jsem neřekl, co dělá, ale Guppy's Tale vám zaručí, nebo respektive zvětší šanci na to, že vám budou na konci pokoje padat víc šedivý nebo zlatý truhly. Což není ideální, když máte málo klíčů, a když máte třeba 99 klíčů, tak je to vážně dobrý. Jdeme na tebe, ať si kdo si. Au, jsem vystřelil trošku špatným směrem. Mám takový pocit, sakra. Přišlo, že nějaký moc rychle. Jo, my jsme vlastně měli ten virus, co? Au, shit. Tak to není vůbec ideální teda. Tak, jeden je mrtvej. A jeden je skoro mrtvej. Ah, trev ho. Sakra. Tak, dobrý.
Mám znajv. Beru. Já myslím, že už je to nějakou chvilku, co jsme ho měli a mám jenom 4 životy. A to ještě k tomu všechny jsou modrý. To znamená, že se rozhodně nebudu ofrňovat nad itemama, který dostávám. Rozhodně ne. To nevím, co jsem si myslel, že se stane. Wow! OK. Tohle začíná být hodně rychlý, hodně špatný, hodně rychle. Tak. No, telepils to zrovna není ta, kterou jsem hledal. Chemical peel zvyšuje damage o 2 na polovině vašich srdcí. Jo, každou druhá, z jednoho voka, každá druhá slza má o 2 damage víc. S Kainem to funguje tak, že slzy mají o 2 damage víc náhodně, protože Kain má jenom jedno voko. Vidíte, dokonce jste zjistili, jakým způsobem může Kainovo jedno oko ovlivnit hru. Counterfeit penny nechci. Já radši zůstanu u spousty pilulek. No tak, zničíme tohle a zničíme i takhle. Tak to bylo rozhodně těžší, než to mělo být. A já sice mám málo klíčů, ale podívám se tam. Book of Revelations je fajn, jedno modré srdce zdarma. A nemusím se bát bojovat s věcem apokalypsy. Protože už jsme s bossem bojovali, tady nic není. Takže já jdu asi dál, možná bych mohl zkusit ještě někde najít pár centíků a jít do obchodu. Bude tohle náš šťastný secret room, naštěstí byl. I když pravděpodobně tam bude greed v tom obchodě a já přijdu o životy a budu toho litovat a budu brečet a podobný, ale třeba tam nebude. A já si budu moct koupit klíč. Paráda. A možná si koupím i tu kartu. Třeba bude dobrá. A je to strength karta, která je dobrá, ale není lepší než chariot. Protože s chariotem můžeme ukrást ten deal s ďáblem, jak jsem říkal. A to já bych hodně rád. A, přišla SMSka. Ale mobil je daleko, to znamená, že se na ní podívám až teďka, než se načte nový level. Já jsem si vůbec neuvědomil, že jsem měl mobil přímo u sebe. Blablabla. Dobrá. Pokračujeme dál. Taky bych mohl. Ne, mám 15 centů a mám 2 klíče akorát. To znamená, že tam tu zlatou truhlu ještě nebudu otevírat. Ale když se rozhodnu nejít do obchodu tady, tak samozřejmě, že ji otevřu. Mimochodem, vždycky, když získáte nějakou knihu, tak to zvyšuje šanci na to, že nějaký konečný room na patře, který má šanci být knihovna, tak knihovna bude. Tak já se všem tak parádně vyhnu a pak ty jedný ne, jo. To bylo pěkně hnusný. Tak, jak já to udělám? Tak, nahoru. Dobrý, a pryč. Paráda. Co nejvíc líprů, co to chce zabít hned. Což se mi podařilo. Tak, dobrý. Teď se nenechat zbytečně trefit od toho, od ohýnku. To by byla ostuda pěkná. Ničí, ne, svíčka to neničí. Oheň neničí oheň. To jsem si pravděpodobně mohl domyslet. Kam zmizely všechny ty masky? No víte, tak to je další věc, která může zničit masky. To jsem si ani neuvědomil. Guppy spot, druhý Guppy item. Za chvíli budeme možná Guppy, ale jak to tak vypadá, tak
Spíš asi ne. No pokud dostanu ne Guppy's Head, ale bude to u Tick, to rozhodně nechci. No, už jsme otevřeli obchod, tak tam z nás se jdeme. Pokud dostanu Dead Cat, 9 Lives, tak máme si kompas, tak si ji vemu, sice s rizikem toho, že to, i když Guppy teďka už není zas tak dobrý, když máme nůž. Protože ten nůž nebude tolik spawnovat ty mouchy. Tak já se tomu tak pěkně vyhnu a pak prostě znova akorát do toho naběhnu. Tuhle neznáme ještě. A co jiného než speed up. Ale jeden jsme potřebovali, to znamená, že jeden mi nevadí. Haha, sakra. Dobrý. A přežil bez problému. Potřebuju někde sehnat jedno modrý srdce. Oh, shit. Tohle vůbec není to, co jsem si představoval. Tak ty se rozjeď sem. Víte co, nikdo nejde nikam, já prostě půjdu pryč. Tak, teď mě zabije tady plamínek. Žádný takový. Tak, já jsem doufal, že z nich padne. Padne to. Prosím, zabij nějaký, že z nich padne modrý srdce, což se bohužel nestalo. Koukám, že plamen ze svíčky je zpomalovaný i pavučinama, což je zvláštní. No, pořád, až půjde extrémně do tuhýho, jako například teďka, tak mám ještě chariot kartu. Ale zas na druhou stranu ji nemám na bose, kde může jít do tuhýho taky hodně slušně. Sakra. Ale já mám pocit, že bych v tom pokoji umřel, kdybych ji nepoužil. Mně se to nechce. Tam je to takový blbý a stupidní. Já vím, že by v té truhle mohlo být modrý srdíčko, ale wow, vážně? Vážně? Tak jo, tak to nebylo zas tak hrozný. Když se akorát budu držet od té masky dál a budu ji postupně uždibovat svíčkou, tak by to neměl být zas takový problém, ne? A, dobrá, tak nejela sem. Třeba se mi... Tak jestli tohle nebylo extrémně těsně, tak nevím co. HP upgrade! Sice je to shot speed up, ale to nám s nožem nevadí. A teďka... ani nevíte, jak to bylo těsný. Tak pořád můžu ještě umřít mimochodem, pokud to někoho nezajímá. Ale já to nehodlám dělat, já jdu blbým směrem, já jsem blbej. Tak, kluci, pojďte sem. A děkuju, tři modrý srdíčka navíc. Tak, můžeme zase chvilku pokračovat dál. Aniž bych se musel bát toho, že umřu instantně. Nekropolis jsou vždycky hnusný a je nesnáším, všechny masky a podobně. Tady ten pokoj byl taky extrémně zabijácký, tyjo. Čtyři vomiting grimas a jeden tam ten hnusák. Tak jo, full kartu si necháme na další patro, aby jsme se mohli vyteleportovat z boss fightu s mámou. Tak, to bylo jednoduchý celkem. Tady nic není, tamhle je knihovna, kterou asi navštívím. Tak, už se mi nepodařilo trefit. Dobrý, tak jsem hned prošel do dalšího pokoje, nevadí. Stejně jsem to měl eventuálně v plánu se sem podívat. Dobrý. Prosím.
Tak. Svíčko, svíčko, děkuju. Já nemám klíč! Sakra! No, tak to se tam asi hned... A, dobrý. Ale to si nechám na treasure room. Tak. Protože tam může být třeba Polyphemus. A to by znamenalo, že jsme ještě neskončili. Jo, teď jsem málem otevřel tady to. To mohlo být taky pěkně nepříjemný. Naštěstí se to nestalo. Ne, já se tam netrefil. A tam to bylo taková... No shit. Dobrý, tak se nedá nic dělat. Občas si to musíte tak jako lehce trefit ze zhora. Nemůžete do nich střelit úplně kamkoliv, aby je to zabilo. Což je zvláštní. Mají trošku divný hitbox. Ale s tím nic neudělám. A tram tarada, samozřejmě, že to není Polyphemus. Je to Fly Love. Já teda tak, no a tak Fly, no. Fly Love je tam malá. Já vím, že jsem to neřekl na začátku, ale... OK, to bylo jen tak tak. Ale kompas nám ukazuje... Já chci ty bílé pilulky. Jo, ještě neznáme. Health up! No, škoda, že jsem ho nedostal na minulém patře teda. Ještě... Tak. Mimochodem, pokud to nevíte, tak můžete se svíčkou takhle cheatovat. Vememe si range up. Tak, vememe si Polaroid, když svíčkou vystřelíte do těch jejich... extremities, se tomu říká anglicky, prostě do těch jejich končetin. Tak. Ty, já nevím, kam mám... Hlavně už chci někoho zabít. Tak, zabiju dva. Dobrý. Když vystřelíte do těch jejich výstupků, tam to je to slovo, který hledám, svíčkou, tak ji můžete zabít, i když ještě nevykoukla. Což může být velice, velice dobrý, když máte tak málo srdcí jako já. No, ale když máte hodně srdcí, tak je to dobrý. Protože za každý situace je to dobrý. Klíč? Oh yes. Ale do obchodu ho nepoužijeme, protože... Obchod... Ne! Já jsem se tam zasek za kámen! Sakra. To znamená, že teďka... Teďka nemůžu... Může být v knihovně něco užitečného? Nemůže, co? Ale je šance, že když projedeme všechny knihovny, tak tam potom budou itemy. Takže... Proč ne? Lukovsin, třeba z toho padne modrý srdce. A klíč z toho padnu. Tak, ten je taky fajn. Tak si můžu otevřít. V podstatě jsme tím nic nestratili. To srdíčko si doplnit nechci, mimochodem. Protože... To bude tak. Protože bychom přišli o naší nesmrtelnost z Polaroidu. A to by nebylo pěkný. Mimochodem, když je někdo ve vzduchu, tak mu ta svíčka taky dává damage, kdybyste to nevěděli. Takže, když je ve vzduchu... Ten Leaper, tak mu to dá damage. Shit, já jsem blbej. Já jsem samozřejmě, že jsem si to vůbec neuvědomil, takže žádná nesmrtelnost Polaroidu se nekoná. Piu! Mimochodem ty slzy z Temis Head jsou ovlivňovaný vašima slzama. Takže hop. Tak to je celkem dobrý, jako efekty, který ty slzy mají. Podíváme se ještě sem. A sakra. Já jsem tak nějak doufal, že by mohl být tam u toho obchodu a u toho curse roomu. Bohužel se mi moje přání nevyplnilo. A tady to taky není špatný. Když z toho dostaneme modrý srdce. Paráda. Tak jo. Emperor nás teleportuje rovnou k bossovi, kdybychom to náhodou potřebovali někdy, což asi udělám hned na dalším patře. Nevím, proč jdu sem, na dalším patře. S tou šancí, abych mohl jít do Devil Roomu.
Ha, vida. Konečně to vyšlo. Pamatujte si tenhle moment. Já se teda vysvětlím. Protože když bojujete s mámou, tak potom co s ní dobojujete, tak ona zamkne všechny dveře. Jo? To znamená i Devil Room nebo Angel Room, když jste si ho zasloužili. A když se vyteleportujete ven a vrátíte se zpátky, tak všechny dveře, kromě tady těch, který vedou do dalšího patra, už jsou zase otevřený. A když máte štěstí, že tam zůstane Devil Room, tak tam zůstane. Jak jste si mohli všimnout. Bohužel, ano, jsou to dvě věci, které stejně tak nějak nepotřebuju, takže je to jedno. Jdeme tedy dál. A že by to bylo Excel Patro, to bych možná, jo. Já si jsem celkem jistý, že tady to není cesta k bossovi. Takže tady budou dva bossové, což mě nějak netrápí. No, když bude těžký pokoj, nějak extrémně těžký, tak to použiju. Když budou neextrémně těžký pokoje, tak to nepoužiju. Safety cap nechceme. Tak, tady ten... To si děláte stranu ze mě. Mimochodem, tady to dává všechno celý srdíčko damage. Pokud jste to nezjistili. No, stejně tady nemůžeme získat Devil Room, tak je to jedno. Protože to je Excel Patro, to znamená, že povede ten... Wow, shit, tohle... Já to říkám tolikrát, ale vždycky je to pravda. Absolutně nesnáším, když se tohle stane. Když máte něco, co nabíjíte a... Tak, pozor, mimochodem svíčka nejenže ničí slzy, ale ničí taky bomby rovnou ve vzduchu. To znamená, že vás můžou zastřelit. A, klíč. Fajn. To znamená, že bychom mohli mít na támhle tu zlatou truhlu, která se tam skýtá. Jelikož nikde tady není knihovna, tak to můžu na to Wow! Tak ta byla celkem bohatá. Tak jdeme prozkoumávat dál. Já si nejsem jistý vůbec, co to je, ale speed up není ta věc, kterou jsem si představoval. Opatrně, když budu uprostřed, tak se mi nic nemůže stát, ne? Vypadá to, že ne. Tak, dobrý. Takže budeme uprostřed. A budeme postupně všechno zabíjet. Tak, a ty jsi taky mrtvej. Fajn. V podstatě... to jsem... Myslím, že jsem tomu neuhnul, ale... Zachránili mě něco jako, nevím, buď to Guardian Angel, anebo svíčka možná sestřelila tu slzu. Těžko říct. Každopádně všechno mě zachránilo. Což je dobrý. Tak jo. Opatrně. Tak, nechceme zbytečně přijít o život na parabajtech, který nejsou... Zas tak složitý, akorát otravný, protože mají dost životů. A to je konec. Dobrá, tak to musíme celičký obejít druhou stranou. A teďka v podstatě jediný, co scháním, jsou zlatý truhly a šance, že v nich bude něco dobrýho, co by nám mohlo pomoct vyhrát. Protože v téhle pozici si myslím, že Blue Baby nebo Isaaca rozhodně neporazíme. Což znamená jedno, že půjdeme na to, že půjdeme... to bylo jen tak, že půjdeme na ďábla. Tak, použijeme bombu, vylezeme ven. Půjdeme zpátky, aby to vybouchlo všechny kameny, ve kterých by možná někde mohla být zlatá truhla, ale modrá skála. Ty jo, já se tady napakuju na všech těch truhlách. A sakra, já jsem doufal, že to na ní došáhne. Bohužel to na ní nedošáhlo. Hop, jednoduchý pokoj a modrý srdíčko. To je fajn. Jednou prostě muselo přijít. Možná tenhle by mohl taky tady v
všechno vyčistit, ne? Hop. Podívat se, jestli tady nějaká z nich není modrá skála. Další chariot karta. Ale já si radši nechám toho Emperora. Pamatuju si, že tady ta chariot karta je, víte co, já ji použiju hned na jednu věc. Která, no nejdřív prozkoumám tady ten pokoj. A potom ji použiju na... bomby. Na támhle to. Na tady ten sacrifice room. Protože když máte nějakou nesmrtelnost, tak vám tady to zaručí truhlu. Teda nikdy se mi nestalo, že kdybych na to stoupnul nesmrtelnej, že by mi to nedalo truhlu. Nevím, jestli to je úplně 100%, z mý zkušenosti to 100% je a můj vzorek je celkem rozsáhlej. Takže si myslím, že to lze brát jako definitivní fakt. Že vždycky, když na to stoupnete nesmrtelný, tak vám to dá truhlu. Ať už šedivou nebo zlatou. Myslím, že vám to nemůže nikdy dát, i když máte třeba to, i když máte, jak se tomu nadává, i když máte left hand, tak vám to nemůže dát tak já se soustředím i když máte left hand, tak vám to nemůže dát červenou, což je trošku zajímavý. Ale funguje to tak. HP upgrade. Proč ne? Dvojnásobně škoda, že nemáme... že nemáme tu Guppy Spo, ale kdo to mohl čekat, že dostaneme tolik životů. Rozhodně, kdybych tu Guppy Spo měl, tak mám šanci na toho. Na Isaaca nebo Blue Baby. Teďka se mi ta šance jenom zvýší, pokud dostanu nějaký bílý Balls of Steel pilulky. Což zatím ne a ne, kromě té Coin Purse, ve které jsme dostali rovnou 3. Prostě jenom aby nás hra navnadila, tak už jsme nedostali nikde žádnou bílou. A počkáme, až všechno zmizí úplně pro jistotu. A tady v tom challenge roomu by taky mohl být item, i když to není úplně obvyklý. Ale občas tam něco bejvá. Třeba by tam mohly být nějaký steroidy nebo něco takového, který by mi přidali damage. A to zase tak s nožem nepotřebuju. Jeden damage. A může se to hodit. Proč ne? Tak. Další truhla. Guppy Spo odvádí dobrou práci v zásobování mě truhlama teda. Ale to od ní musíte čekat. Protože, teda Guppy Spo, Guppy's Tail. Už kecám blbosti. Tak šedivou truhlu nechci. Nebo ne, že bych ji nechtěl, ale... nějak... ji... nepotřebuju. Tak. Opatrně. A teďka naběhneme do tebe opakovaně. Haha! A range upgrade. Taky není špatný. Už jsem tomu zase uhnul. Jak já to dělám? A to jsem s tím absolutně nepočítal. V dalších pokojích už s tím musím počítat. Protože jsou to, když s tím nepočítáte, tak jsou to vážně, totálně zbytečně ztracený životy. Toto bylo celkem těsně. Wow, umři. Tak, dobrý, tyhle radši nebudu sestřelovat tou. Strength karta. Fajn. Myslím, že strength kartu si necháme na jakýhokoliv bose, který bude těžší tady z těch dvou. Protože bojujeme proti dvoum. Jelikož je to Excel Patro. Tak jo. Docela slušný štěstí na klíče jsme měli zatím. Jako ne, že ne. Tak myslím, že svíčka mu dává damage, i když je v té fázi nesmrtelnosti, což je dobrý. Modrý srdíčko. To je taky fajn. World kartu nepotřebujeme, když máme Emperora health up. Víte co? Proč ne? A jdeme sem. Tak.
Dobrý. Teďka mimochodem tady to It Lives můžete zastřelit, i když tam není. Což je velice... já jsem nevěděl, že už je v té fázi střílení těch. Kdybych to věděl, tak logicky do toho takhle po hlavě nenaběhnu. Ušetřili jsme strength kartu ještě, jediný problém je, že... nebudu moc použít Emperora, když budu chtít použít strength kartu. Takže se budu muset probojovat peklem tradiční cestou. Pokud teda samozřejmě chci použít strength kartu, pokud si myslím, že ji nepotřebuju, tak můžu zkusit se probojovat do pekla pomocí Emperora, což není moc probojování, ale dobrá world karta. Fajn, podíváme se, kde je Secret Room, tamhle. Tak, ten je moc daleko. Na toho peču, vezmeme si tady našeho Emperora a asi to uděláme pomocí něho. To mi přijde daleko, daleko lepší. Tak, hurá do showlu. XL Shoal? Ne, dobrý. Curse of the Lost, aha. Tak jo, tak. Hurá na to. Zkusíme zabít toho. Mimochodem, pokud jste to nevěděli, tak tady můžete udělat to samý. Když střelíte do tohohle, tak ho můžete zabít v podstatě rychlejc. Sakra. Aha, teďka jsem věděl, že to uděláš mimochodem. Blbče. Tak. No tak, doplas se k němu. Tak, dobrý. Teďka ještě kopy to. Jeli to, bolí to. Aha. Dobrý. A dobrý. Wow. Úspěch. Já jsem spokojený. Nezapomeňte hodit like videu. Jako obvykle, když se dostanete tak na 200 lajků, tak bych vás vážně, vážně miloval. A já myslím, že to zvládnete. Taky mi můžete hodit odběr. Děkuju, že jste se dívali. A uvidíme se příště. Mějte se.